Dobrý den, dnes se podíváme na zásady a bezpečnostní pravidla pro stavbu jednoduchých elektrických obvodů. Možná se ptáte, proč se vůbec zabývat nějakými pravidly a bezpečnostní, bezpečností při zapojování elektrických obvodů. Jde o to, že pokud je budete držovat, tak je velmi malá šance, nebo minimální, že dojde ke zničení nebo poškození dané školní pomůcky. Druhým aspektem je, že nedojde ke zranění vás nebo vašich spolužáků. Také při dodržení správného postupu se zabrání možnému zkratu a zkrat mnohdy vede buď ke zranění nebo i třeba k nějakému požáru. Na počátku je vhodné říct, že každý zdroj elektrického napětí má dva elektrické póly. Taky se jim říká svorky. Jeden, druhý, minus, plus u těch válcových je vždycky s tím caplikem tady nahoře je vždycky plusko a s tímhle je mínusko. Plusko, mínusko, zacvaknem a máme připravený zdroj elektrického napětí. Začneme vždycky od jednoho pólu zdroje elektrického napětí od jedné svorky a postupujeme přes, skrz celý obvod ke druhému. Takže chceme-li rozsvítit žárovku, vezmeme vodič elektrického proudu, schematická značka čárka, připojíme ke svorce, každý obvod musí být vybaven nějakým spínačem či vypínačem, který je vypnutý, musí být vypnutý. Toto je vlastně rozdvojení, toto má stejnou funkci, takže tady, když ten elektrický proud vede tudy, Kdybychom ho dali sem, tak ten vypínač vlastně obejdeme a vůbec ho nezapojíme. Máte-li možnost vzít vodiče tak, aby byly délkově odpovídající, tak je to udělit. To znamená, tady je malá vzdálenost, stačí mi tedy výrazně kratší vodič. mám připojený první, první svorku. Tak. Kromě vypínače už nám stačí jenom žárovka. zase něco kratšího stačí. Jo, takže vidíte, že potřebujeme odsuť sem. A zase přes žárovku schematická značka žárovky pro zopakování. Připojíme ve škole zapojený elektrický obvod, to znamená připravený takto, s vypnutým vypínačem, případně tady nějaký spínač zvonkový, nebo tento, bez ohledu na to, jaký tady má elektrotechnickou značku, tak jsou vždycky vyplé. Zmáčkn zapne se zmáčknutím. Tak. Tady, tady je potřeba, tady si, u těchto si to nemusíte hlídat, protože ty jsou vždycky vyplé. Tady ano. No a jestliže máte takhle sestavený obvod, zavoláte vyučujícího, který se na to podívá, a pokud řekne, že to je v pořádku zapojené, tak můžete zapnout elektrický obvod. Vidíte, že žárovka svítí. Vám zdá, že svítí slabě, je to z jednoho prostého důvodu, který teď nebudu zmiňovat, pouze ukážu. Když budete teď chtít udělat jakoukoliv změnu v obvodu, zase vypnete elektrický obvod. Tady pozor na to, tyhle ploché 4,5V baterie mají mínusko u delšího, přestože v schematické značce delší čárka u pluska. Takhle se to ohne, ty kontakty. Takže minus na plus. Žárovce je to, téhle klasické žárovce je to úplně jedno. Ta bude svítit, ať i když kdy jste to zapojili opačně. Ten obal už mi tam vadí. Tak, připojte 4,5 v baterii, zapnete. Vidíte ten rozdíl v jasu žárovky? Tahle žárovka je totiž 6,5 voltová. Kabely. Se snažte zapojovat tak, aby nedocházelo ke křížení bez vodivého spojení. Jinými slovy, že bych to třeba zapojil takto. Když tomu jde zabránit, vyhněte se tomu. Obvod sice bude fungovat také, ale jakmile už je tam víc součástek a víc vodičů, tak je to málo přehledné, hůř se kontroluje, trvá to déle, aby si i vám případně odhalit chybu, nebo co je poškozeného, trvá podstatně déle. Takže vyhýbat se. Stejně tak se zkuste vyhnout, aby jste třeba vypínač, zapínač měli až jako kdyby kabely. Je bezpečnější mít když budete chtít na něco sahat, tak zapínat, vypínat nebo přeměňovat tak, abyste nemuseli prostě sahat mezi vodiče. Co kdyby některý z nich měl třeba porušenou nějakou izolaci. V případě, že i když budete mít učitelem odsouhlasený elektrický obvod je správně zapojen, může se stát, že nebude fungovat. Žárovka nesvítí, amperometra neměří voltmetr, v takovém případě zavoláte vyučujícího a pod jeho tohledem se budete snažit najít chybu. Chyba může být ve špatném kontaktu. Drátek vodič může být poškozen, izolace, špatně to tady dolíhá, doléhá. Nebo může být chyba v té součástce, ta se odbhaluje hůř, anebo v žárovce. Protože se může stát, že bude žárovka nedotažena a nesvítí. V takovém případě obvykle zase vypneme, zkusíme dotáhnout, a zapnout. Protože tyhle pomůcky už jsou trošku staršího data, někdy se může stát, že se sejde víc chyb a odhalit je všechny naraz, je náročné. V takovém případě se postupuje trošku jiným způsobem. Nejdřív se odhalí, jestli vůbec svítí žárovka. To znamená, od, úplně vyřadíme vypínač a zapojíme. Jestliže svítí žárovka a obvod předtím nesvítil, tak je chyba v tomhle kabelu nebo v tom vypínači. No a pak je potřeba vyměnit kabel, zkoušet kabel, protože by tohle nefungovalo, zkusíme jiný kabel a tak dále. A kabely, o kterých víme, že fungují, tak je používáme k diagnostice dál. Zhrneme si všechny zásady. Každý zdroj elektrického napětí má dvě svorky. Kladnou, zápornou. Při zapojování postupujeme tak, že připojíme s vodičem, propojíme jednu pouze jednu jedinou svorku, zdroje elektrického napětí přes všechny, postupně postupujeme jako do takového kruhu, pokud není nějak rozvětvený obvod, až se dostaneme k tomu druhému nezapojenému polu zdroje elektrického napětí kdy druhé svorce a jako poslední zapojíme ho. Pak zavoláte učitele, aby vám obvod zkontroloval, jestliže v pořádku dostanete svolení zapnutí. Pokud je všechno funkční, tak obvod dělá přesně to, co má dělat, k čemu, k jakému účelu byl sestrojen. V tomto případě žárovka má svítit. Jestliže ne, vypnete a hledáte chybu a samozřejmě musíte říct vyučujícímu, pokud u toho zapnutí zrovna není. Zapínejte obvod až po schválení učitele, protože když by tam byla nějaká chyba, může dojít ke zničení nebo poškození dané školní pomůcky k vašemu zranění, drobnému kopnutí zkratu a mohl být třeba při nějakém zkratu větším by mohl vzniknout i nějaký plamínek, oheň. Typicky se to stává doma, kdy lidé nechávají nabíječky k mobilům, k tabletům, zapnuté v zástupce, nabíjejí mobily přes noc. V trafu té nabíječky může dojít k nějakému zkratu, může být stará, přehřeje se, vznítí se, a vyhoří takhle celé, klidně celé domy, celé byty. Takže opravdu ochrana zdraví, ochrana těch pomůcek, to, je, to jsou hlavní důvody, proč je ho velmi vhodné a žádoucí, abyste dodržovali tyhle bezpečnostní pravidla a pravidla pro zapojování elektrických obvodů ve škole a samozřejmě nejen ve škole.